Profesionální i dobrovolní hasiči, záchranáři, policisté nebo vrtulník zasahovali ve středu dopoledne na letišti u Kolovče na Domažlicku. Při taktickém cvičení si vyzkoušeli zásah při pádu letadla převážejícího parašutisty. Pět mrtvých, dva zranění a následný požár lesa způsobila letecká nehoda u Kolovče na Domažlicku. 8 jednotek hasičů, záchranáři a 3 policejní hlídky tak měli spoustu práce. Pomáhat zraněným přiletěl také armádní vrtulník. Některé osoby zůstaly zaklíněny na stromech a byly vyzvednuty z těch stromů pomocí vrtulníku. Rozšířil se nám požár na les, takže byly nasazeny proudy tak, aby byl uchráněn ta část, kde spadlo to letadlo. Na místě nechyběl ani vyšetřovatel leteckých nehod, který třeba zajistil takzvanou černou skříňku a pátral po příčinách nehody. Nelze ještě takhle brzy určit závěry až po analýze těchto dat. Letecká nehoda ale byla naštěstí jen zinscenovaná. Všechno tak mělo jako při reálném neštěstí pouze vypadat. Proto, aby jsme věděli, jaký jsou všechno možnosti, jestli všechno funguje tak, jak má, tak, jak jsme si spočítali a mysleli. Rozsáhlé cvičení hasičů, záchranářů a policistů sledovali stovky lidí. Jak se ti to dneska líbilo, jak jim to šlo těm hasičům? Hezky. Když jsme viděli vrtulník, tak určitě měl člověk takový pocit, jako by to bylo opravdu. Bylo to hezký. Nebála ses? Trochu. Taktické cvičení sledovali také inspektoři, kteří hodnotí práci zasahujících jednotek. Ti také řeknou, jestli jsou všechny záchranné složky správně připravené a sehrané. Michaela Hudečková, televize ZAK Koloveč.